Tady bylo příliš mnoho kandidátek na pouhé 3 medaile. Patřila mezi ně určitě i Lisa van Brandeová. Před 2 lety stříbrná na mistrovství Evropy, loni se skočila do toho silného belgického tria. V prvním kole tohoto závodu byla až 3., když nedostala ani jedno první místo. Ve druhém kole v semifinále znovu bez jediného prvního místa u rozhodčích, ale už druhá. A její výkon gradoval ve finále. Musíme říct, že Lisa jede velmi pěkně, zrovna tak soustředěně a jak na ní teď koukám, tak zatím neudělala ještě žádnou chybu. Ona jede, dalo by se říct, na jistotu a čistě. A je taky na ní hezký podívání, taky zkušená závodnice. Choreografii její sestavy vytvářel legendární Jonathan Cañada. A to už právě svědčí o tom, že to je opravdu pěkné. Taková 100% kvalita. Myslím si, že on s nimi začal spolupracovat a je to vidět na těch výsledcích, protože se Belgie hodně zvedla a mají teď šikovné, opravdu šikovné závodníky. To jsou těžké kliky tady to. Opravdu to dělá na nártu, to je klobouk dolů. Dvouoperát. Super. Rotace. Tady ženy dokážou opravdu ty flexibility prodat. U těch chlapů už je takový těžší. No nevím. Nedokážu se rozhodnout, nevím, kdo by měl být jako na té bedně. Myslím si, že Lisa tam bude určitě, ale v kterém pořadí. A hlavně nesmíme zapomínat ještě na to, že nás dál čekají další 2 vynikající